Zahraniční redaktor, který má být v zahraničí, se ocitne doma, jenomže v tom zahraničí se stane něco, kde by teda opravdu měl být. No a tím pádem má velký průser a napadne ho taková chytrá věc, že teda bude předstírat, že je v tom zahraničí a vysílej z domova. Jak v té zemi, v tom zahraničí, se vyhlásí výjimečný stav, tak vlastně i zažívá dost výjimečný stav doma. Jo, to je to jako lákavý, ne? Láká vás to? Výjimečný stav? Kdybych vám slíbil, že to bude komedie. Jakože fake news a krize novinařiny. To jsou všechno věci, co tam jako, to jsou jako hybatele těch okolností. Ale je to všechno zábavné, je to jako vtipný a je to takový jako něčím střeštěný. A prostě tyhle ty těžké okolnosti dostávají ty lidi do prostě takových absurdních situací, kdy dělají takový neuvážený věci. Jestli bude to vyvážený, tak bych byla úplně přešťastná a myslím si, že o tomhle my jsme se snažili. A už na to kašlu. Takže ten film prostě je tak jako vzdušný, jen jako předu okolnostma, hereckýma výkonama, hereckýma situacema. Jediný, co si z toho posluchači odnesou, že si řeknou, tak zaplať pámu, díky bohu, že je to aspoň někde horší než u nás. Já udělám bramborák. Co? Udělej. Můžu to vidět.